Vítejte u nového videa s tématikou nejvražednější. I dnes se zaměříme na nemoci, ale tentokrát na ty, které sužovaly lidstvo za posledních 100 let. V minulém díle jsme začali od nejstarších epidemií vůbec. Nezapomněli jsme ani na Černý mor či choleru a skončili jsme u španělské chřipky v roce 1920. A dnes na toto období navážeme. Pokud jste tedy první část neviděli, stačí kliknout tady nahoře. Vrátíme se do období první světové války. Zejména v oblasti východní fronty se mezi vojáky velmi snadno šíří epidemie skvrnitého tyfu, kterou způsobuje parazit Rickettsia provazeki. Tuto bakterii do lidského organismu zanášely vši nebo blechy, ale šířit ho může i klíště nebo samotná krev nemocného člověka. Nemoc způsobuje horečku, zimnici, třesavku, bolesti těla a pozná se hlavně díky vyrážce na hrudníku, odkud postupuje dál na končetiny, ale nikdy nepostihne obličej a dlaně. Léčí se antibiotiky, jinak nastává kóma a smrt. Během první světové války jen v Rusku nakazil několik milionů lidí a z toho 3 miliony usmrtil. V Srbsku na něj zemřelo dalších 150 tisíc lidí a zabíjel i v dalších státech Evropy, jako třeba v Polsku či Rumunsku. Snadnými cíly byly pro nemoc i ošetřovatelé zraněných. Jeho úmrtnost byla od 10 do 40%. Největší rozmach zaznamenal mezi lety 1918 až 1922. Nakažených podle odhadů bylo až 30 milionů. A úmrtí šly do milionů. A některé zdroje tvrdí, že mohlo od počátku šíření nemoci, tedy v roce 1914, umřít 10 až 15 milionů lidí. A to jenom v oblasti Ruska. Celková čísla budou ještě o něco hrozivější. U první světové války ještě chvíli zůstaneme. V roce 1916 byla poprvé popsána spavá nemoc. Dnes se jí také říká africká trypanosomiáza. Toto onemocnění způsobuje droboučký parazit, kterého do těla zanese moucha cece, kterým je často nakažena. Kromě člověka jsou ohroženy i zvířata, například krávy. Nemoc způsobuje pár týdnů pokousnutí bolesti hlavy, horečky, svědění a bolesti kloubů. O několik týdnů později se přidá zmatenost, špatná koordinace a potíže se spánkem. Odtud také pochází název nemoci. Mezi lety 1916 až 1926 zemřel v důsledku této nemoci až 1,5 milionu lidí a po celém světě jich bylo nakaženo asi 5 milionů. Velkých epidemií této nemoci bylo však hned několik a onemocnění zabíjí dodnes, a to především v Africe. Například v roce 2010 zemřelo asi 9 tisíc lidí, a to i přesto, že je nemoc léčitelná. Jestli chcete být zachytráky, ještě doplníme, že nemoc poprvé objevil neurolog a psychiatr Konstantin von Economo. Přeskočíme do roku 1957. V oblasti východní Asie se rozmáhá epidemie chřipky, která je ovšem agresivnější a označuje se jako kmen H2N2. Podle všeho se jedná o mutaci lidské a ptačí chřipky, která se velmi rychle šíří i do ostatních států světa. U některých způsobuje horečky a kašel, jiní se potýkají se silným zápalem plic. Nemocné jsou hlavně děti, těhotné ženy a staří lidé. Během své pouti zabíjí až 2 miliony lidí a po 10 letech zcela zmizí, jelikož díky evoluci se z ní stává nová verze, označovaná jako hongkongská chřipka, kmen H3N2. Taktéž se snadno rozšíří do mnoha států světa, včetně Ameriky, kam ho zanesli vojáci, kteří se zrovna vraceli z války ve Vietnamu. Tento typ viru mezi lety 1968 až 1969 zabil asi milion lidí. Kolik bylo nemocných, se přesně neví, ale jen během prvních 14 dní se nakazilo 500 000 lidí. Zajímavostí je, že s touto chřipkou se potýkáme dodnes, a může se jednat o jeden z kmenů klasické sezónní chřipky. V roce 1990 tento lidský virus podle všeho přeskočil na prasata a způsobil prasečí chřipku. Jako další vražednou nemoc si uvedeme neštovice, označovány jako pravé či černé. Ty dokázaly během 20. století podle odhadů zabít až 500 000 lidí.
Nicméně v roce 1977 se díky prevenci a očkování povedlo jejich šíření značně zmírnit a roku 1980 byly organizací WHO prohlášeny za zcela vymýcené. Během života se tak setkáme a proděláme maximálně takzvané plané neštovice, které do dvou týdnů odezní. Co je ovšem zajímavé, virus těch pravých a nebezpečných neštovic uchovávají dvě laboratoře. Jedna je v Rusku a druhá v Americe. Uchovávají se kvůli tomu, kdyby se virus vrátil, aby se povedlo vytvořit vakcínu. Nemoc samotná měla dvě formy, kdy jedna zabíjela méně jak 1% lidí, druhá ovšem až 30% ze všech nakažených. Obě verze způsobovaly pupínky po celém těle, ale jedna měla mírný průběh, ta druhá byla silnější a lidé umírali kvůli horečce, která zapříčinila selhání oběhového systému. Pak existovala ještě vzácná, ale téměř 100% smrtelná forma neštovic, která způsobovala masivní krvácení do podkoží a orgánů. Na pravé neštovice trpěly i slavné osobnosti, například Alžběta I., Ludwig van Beethoven, Abraham Lincoln nebo Josef Stalin. Tihle všichni nemoc přežili. U příkladu egyptský faraon Ramses V. nebo anglická královna Marie Stuartovna II. Už takové štěstí neměli a této zákeřné nemoci podlehli. Tato nemoc v roce 1967 nakazila asi 15 milionů lidí po celém světě a mrtvých mohlo být na 2 miliony. Další velká epidemie minulého století proběhla v Indii v roce 1974 a za cirka 3 měsíce zabila 15 000 lidí. HIV byl poprvé oficiálně zaznamenán v roce 1981, ale pravděpodobně se mezi lidmi objevil již o několik let dříve. Často se mluví o 50. letech, ale mohlo to být již na počátku 20. století. O tom, jak a kdy přesně došlo k přenosu na člověka, se dodnes vedou spory, ale ať to bylo jakkoliv, virus, který způsobuje onemocnění AIDS, během 20. a 21. století zabil více jak 34 milionů lidí. Na nemoc AIDS zemřel například i zpěvák Freddie Mercury. Co virus dělá? HIV se v překladu říká virus lidské imunitní nedostatečnosti. AIDS je zkrátka pro syndrom získaného selhání imunity. Pokud se spokojíte s laickým vysvětlením, jak u viru, tak u AIDS dochází k poruše imunitního systému a v konečném důsledku člověk přijde o svou přirozenou obranyschopnost a může podlehnout i zcela obyčejným nemocem, které normálně smrtelné nejsou. Virus HIV to dělá tak, že napadá určitou skupinu bílých krvinek a snižuje jejich počet. Nemocní v sobě někdy nosí virus i několik let a netrpí žádnými příznaky, ale jsou nakažliví pro ostatní. Virus se přenáší krví a nechráněným pohlavním stykem a může být přenesen i na dítě těhotné ženy. Ačkoliv na zemi byli vyléčeni již dva pacienti, stále se nedá jednoznačně říci, jestli se podaří zachránit každého. Jedná se o smrtící nemoc, kterou lze maximálně zpomalit. Od svého vzniku se nakazilo kolem 70 milionů lidí a více jak 34 milionů jich zemřelo. Ročně na tuto nemoc umírají stovky tisíc lidí. Zdaleka nejhůře je na tom Afrika. V České republice je nemocných přes 3300. Další hrozivé onemocnění, které si uvedeme, nese název tuberkulóza. Ta mezi lidmi existuje od pradávna, ale popsána byla až v roce 1882 Robertem Kochem, který za to později dostal Nobelovu cenu. Mimochodem taky vidíte tu podobu s Masarykem, nebo se mi to jenom zdá? Ale zpátky k tuberkulóze. Ta jenom během 20. století mohla způsobit smrt až 100 milionů lidí. Účinná léčba přišla až v roce 1943 se streptomycinem, jedním z druhů antibiotik. Nemoc napadá především plíce, šíří se vzduchem a jejími typickými znaky jsou vykašlávání krve, horečka, noční pocení a ztráta hmotnosti. Pokud se neléčí, v 50% případů nastává smrt. Ačkoliv hlavně od 50. let minulého století nemocných ubylo, v roce 1990 skončily preventivní programy proti TBC a některé kmeny této nemoci zmutovaly a jsou proti antibiotikům rezistentní. Ročně na nemoc zemře až milion lidí,
především v Asii a Africe. S nemocí se setkáváme i u nás. Nakažených je u nás na několik set. Tady dneska skončíme. Do 21. století se dostaneme s příštím videem. Čeká na vás prasečí chřipka, ebola a nebo SARS. Děkujeme za pozornost a zůstaňte zdraví.